Dobrý, jedem. Jo, jeden. Ahoj. Vítá vás Dominik, to je točit své první video a budu točit vlastně survival craft, protože Minecraft vlastně se mi už jako rád nechce, je to ohraný a stal jsem si na tablet. Co to vidíte, survival craft? Jo, to vidíte, já koukám, dobrý, vidět. Já bych asi točil, že bychom si viděli jako do světa, tohle je můj baráček, jako. Jo, tady mám prostě, jo, jestli to vidíte, tady mám jako nějaký želty signy, tady možná mohli jste paní hlaši, točíme první video, tak jako typu tak na 20 minut, že by to trvalo. A vlastně zbraně, tady vlastně nemám nic, mám ostatní, že jo, ty blbosti, já mám jenom parkínka, jo, vlastně mám iron, že jo, jsem byl před chvíli těžit, takže jsem si něco natěžil, něco málo. Mám tady asi pár staků, jsem vlastně důležitá survival craft. Já vám ještě představil, je to vlastně něco jako Minecraft, ale v Minecraftu vás začít zabít pavouci a zombie, a další příšery. A v survival craftu vlastně po vás jdou zvířata, takže to je takový reálnější. Tak já bych to asi viděl, že dobrý, vidíte to? Jo, myslím. Že bychom šli asi si něco natěžit a ještě si zalovit. Takže vlastně po vás lední medvědi, pak tady ještě jsou divočáci a medvědi černý, hnědý, jo. Pak tam jsou kybejci, hnědý, černý a krávy můžete vlastně zabíjet. Takže počkej, já takhle ty mačety si jako dáme, je to předět. Jo. Mačety takhle. Ty krumpáče skoro zničený, jo. Mám tady ty dřevěný, protože jsem už jídláky, třeba stačit. Dobrý, uvidíme, jestli to natěžíme. Krumpač máme dost a jo, ještě se vyspíme, protože večer by mě mohly zabít zvířata, to bych opravdu nechtěl. No vlastně to se vlastně Minecraft je postel, ale tady vlastně si můžete vyspat kdykoliv, hlavně to musí mít 4 stěny a to strop. Tak vidíte jeden. Takhle jo. Bych vám asi ukázal tady tu cestu. Takhle. Jo. Tady jsou tady ptáci, jako jo, jsou tady kachny, bílí ptáci a černý ptáci. Aha, jo. Vám ještě těžký jako mluvit a ještě u toho hrát. Musím si že musím dělat nějaký, mě dobře slyšet, nevím. Ještě si musím udělat nějaký schody, abych taky vylezl, tyhle, to je. No. Multiplayer jako to jde hrát, ale ještě jsem tě nepřišel, jak kdyby byly nějaký komentáře jako abyste mi poradili, budu za to velmi rád a děkuji dopředu. Já říkám, to je moje první video, teď jsem dal nějaký torče. Určitě budu rád, točím se, ukážu, to je dobrá kvalita. No, docela. A tady vlkodlak, jo, vlk. Večer vlastně jde po vás, ale ve dne vás ignoruje. Vše ví, že máte navrch. No tamhle lední medvěd. Jo, tady další vlk, tady vidíte. Něco vidíte, vidím ledního medvěda. Tady. Se přiblížíte ten, kde už po vás, jo, nechci zabít, už jste takový skvost, ale chcípni ty hajzle. Padne z ní maso, a pak se můžeš opít, co je, jasně. Já jenom začnu s bráchou, vlastně držím mobil, by to bylo dobře vidět. Každý mě ještě nezná, se jmenuji Dominik, příjmení vám říkat nemusím. Já jako, bych chtěl z nějaký ty lajky, vlastně budu i dislajky, ale nebudu prostě, že nejsem žádná socka, abych si je prosil o lajky, jo, prosím chci lajky nějaký, a takový nejsem, jsem zapomněl torče. Když nějaké lajky dáte, budu za to určitě rád. Jo, teď se může být. Určitě za lajky budu rád. Kolik máme masa? 3 opečených. 2 mělo stačit.
jak říkám, no, prostě je to, podle mě je to lepší než Minecraft, jako záživnější. Když zabijete vlka, tak vám z toho nic nevypadne. Já vám ukážu divočáka, vám si ukážu. Takže už asi jsem byl asi jediný opuštěný, to se divím. Většinou jsou ve stádiech 2, 3. Půjdu s nich vám vypadnou 3 nebo 4 masa. Jo, tady bude jako bych řekl, syrou vajíčko. Možná si takový zvuky, jo, si koukám ještě na to na televizi, ještě stíhám. Tak, máme 6 minut skoro. Takže uvidíme, kam ještě půjdeme. Zatím jsme skoro nic moc neviděli. Ale nemáš torčíky, ale jako nikdy nezabloudil. Nebo Od baráčku. už jsem se kolikrát ztratil, ale vždycky jsem našel cestu a to je po mě dalšího kámoš určitě. No už. Ano, už je tady trká ze spoda. Aha, vidíte. Babeček jeden, si myslí, jak mě dostane. Jo, vlastně tady už to vidím. Tak to si, ještě bude asi pouze ve vodě. Takže ano. To je z nich nám spadlo pouze jedno maso. Z divočáku. Tak ukážu to popředu. 7 minut už točíme. No to je docela těžký to natáčet, ještě u toho mluvit. Takže, jak říkám, no, kdyby někdo viděl, jak to je multiplayer, tak určitě napište. Já budu za všechny komentáře rád. Jak říkám, jako nějaký ty lajky, jako by tam byly, tak budu točit jako i další. Ale jako, i ty dislikey, jako jsou jako jo. Ale, jako, Ale bejček. no, čteme video. Já bejka, já to točím, jsou v pomalu ve vodě, takže, no vlastně, ironový meč, ne, to se potapuje, to vlastně vypadáte takhle. O, skiny jsou vlastně na obchodu Play jsou za peníze, já jsem si to stáhnu přes Uložto, ale jako bych to je to stejná, ale jen jak bych to řekl, je to podobná verze, jako je to na obchodu Play, ale tady nemáte spoustu dalších zvířat. V tom novějším už jsou kozy a koně, tady to malé nejsou, bohužel to nevadí. Je to dobře vidět? Jo, a nemáš tady brnko ještě. No jo, ano, dobře, díky. Chybí tu brnění. Jakoby jste jako něco tady je, tak prostě to tam chybí. O vás takhle vlastně jíte. Ne, vlastně kraftíte a tady vlastně takhle jíte, že ho přetáhnete a doplňuje se vám srdíčka. Tak já jsem to zapomněl na YouTube, ještě bude vlastně na YouTube. Tak přemýšlím, koho ještě ulovit, ale nikoho tu nevidím. Tak, jo, asi se vrátíme. Ale nic jsme dneska netěžili, nic. Vlastně takový začáteční video, abyste se se mnou seznámili. Na serveru Craft vám tak trochu představil. Tak jo, tak se vrátíme, jak si najdu ještě cestu. Já říkám, no, že za ty lajky, kdybych byl hrozně rád a klidně bych natáčel další, budu velmi rád za ty vaše lajky. A nebudu to vlastně prostě, ale prostě dej mi like, ale to prostě já jako nejsem, klasická, jak někteří. Takže jo, dobře, to správně snad. Tady to Minecraft není, jo, jak dáte to home, jo, tak tady to prostě tu cestu musíte pamatovat, jinak se domů nevrátíte, jo, tady to je prostě jináčí. A jak říkám, je to rozhodně, podle mě, jako je to rozhodně lepší než, je to rozhodně lepší než Minecraft, jako. Minecraft teď už hraje každý, já Survival Craft už teď hraju skoro každý, že jo.
A ještě vám řeknu, že kdybyste mě potřebovali něčí pomoct, tak se mě pište. Pište, anebo mi pište na Facebook. Normálně Dominik Krejčí. A já vám ještě odpovím na všechny otázky. Ale já chci taky trochu dávají ať to má hlavu a patu. Mě zeptej, jak už jsem zažil nějaký to měli otázky, jestli si už na sex, takový samý blbosti. To bylo zase přesně co jiného, co jsem, to nebyl Silvercraft. Tak jo. Já se teď navracím domů a hledám další moji oběť. Tu jsem vlastně ani nebyl, se přiznám, nikdy. Máte vlastně tady, jak vidíte, můžete to vidět tam v rohu. Vlastně mám tady úzol ten prst. Takhle někde. Tam je Limestone. Jo, tady vám ještě ukážu, když na to panduláčka tady, jestli jste to viděli. Takhle toho panduláčka. Ne panduláčka, kecám. Tady takhle. Horně tady to help. A to je to. Tady máte vlastně všechny recepty, jak udělat, jo. Třeba, nevím, co tady bych vám znovu ukázal, třeba. To je dřevěný kopí, a tady máte kolik receptů, jo. Kolik receptů, tam jeden recept. Jo, takhle se dělá, jo. Já spíš moc nedělám, protože já ani moc jako nedálku nelovím. Ale vracíme se snívá, tak se vracíme. Ty post na 20 minut, už koukám, že máme 12. Tak to se zkrátíme na 15. Já říkám, že jo, to klidně, je srdíčka, mám to. Takhle. Pište, já vám vlastně ty nováčky se všem seznámím. Aspoň na co budu znát odpověď. Ale mám na toho trochu rozkapaný, že to je moje první video, jak říkám, no, takže znám spoustu, že jo, kluků ze třídy, kteří už začali spoustu videí a takhle si jim teďka nebo někoho to říkat. Vidíte, to už jsem vlastně byl, tady byly 4 lidi medvědy, 4 jsem z toho zabil. Ale je utek. No doufám, že mě slyšet. Jo. Jo, dobře. Jo, už máme 13. To už ten čas rychle utíká. Jo. Ty vlastně máte taky led, jo. Sníh. Jo. Už viděli zvířata jim kolem, jo. Už řekl, tu chaty už nejsou, protože jsem tam všechny vyzabíjal. Grafika, že docela jde. To je Čína mobil, ZT Blade. 32 MPX foťák. Fotí to nádherně. Vlastně taky tablet, že jo. Tady vidíte, to je vlastně můj byt, jako je to skromný příbytek. Nepotřebuji žádnou velkou vilu. Jo, tady to vidíte, už mi do ní uhodila bouřka, posel jiný to spravit. Tak jsem si řekl, teď jsem se to dal listí. Tak taková kravička. Chal na pokoji, potřebuju. Taková i možná zabiju svině. No, když panu. Vlastně každý má jiný styl, já si stavím baráčky u vody, Minecraftu jako ne, tam, že jo, ten home, tam si kliknete a home napíšete se doma. Tady ne, takže já jsem u vody a vlastně když budu na tady, spadlo něco z ní, s těma se nějaký, tady budu na druhém konci, takže tam je taky moře, že jo, a dokola je vlastně takhle celý moře. Takže se vrátím okrát, že jo, po té lajně a já mám s tím, že jsem s tím to vygenerovalo. Tady mám sníh, tady mám pláž, písek a tam na druhé straně je jako jungle a muše. Vidíte, tady jsem dělal vlkodlaka, se to správně. Mě to blbě vyjadře, tam je tma. Jo? No, tak. Tak by se měl skončit. Už máme 15 minut, tak budeme končit. Já říkám, na všechno otázky vám odpovím. A určitě
Budu rád za lajky. Tak, ahoj.